Dámy a pánové, vítám vás na procházce dlouhou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Pokud to vůbec dává smysl. V dnešním videu se podíváme na kauzu kolem Tadeáše Kuběnky a Danečka, který má teda momentálně na TikToku smazaný účet. A na tom TikToku to vlastně všechno probíhalo. Zhromáždil jsem veškeré informace, proč mu smazali účet, vůbec netuším, ale to potřebné, co bych jako měl potřebovat, snad mám. Když týpek měl teda TikTok, tak jsem absolutně nedokázal jako dohledat, kde celá vlastně tahle ta kauza jako vůbec začala. Já jsem myslel, že vlastně všechno tohle to začalo, když se jako týpek obarvil na blond. Vidíš to? Vidíš tu lišku, která se ze mě stala? Byl jsem ještě předtím pěkně odbarvený, jako šedá platina, ty vole, zaplať, vole, krása. No, nic, je tohle na čase. To video vám tady bohužel ukázat nemůžu, protože jsem si ho debil neuložil. Ale v tom videu absolutně nic nezmiňoval jako o Tadeášovi, jako ani se tam nezmínil, když se barvil na blond, že by měl na něj nějakou poznámku, prostě tady mám barvu, tady mám vlasy, bum, jsem blondětej. Ale pod tím videem se nacházel komentář. Ty musíš být hodně posedlý Kuběnkou, když ses musel přebarvit, aby si o něm mohl točit videa a hrotit ho. Tudíž si myslím, že týpeček se k Tadeášovi musel vyjadřovat už někdy jako pozdějc, díl zpátky v čase. Prostě se k němu někdy už musel vyjadřovat, ale bohužel s tím, že má smazaný TikTok, to už bohužel nedohledám. Jediný, co jsem tak jako dokázal najít, když jsem zabrouzdal trošku jako zpětně TikTokem, bylo jeho video, kde se vlastně vyjadřoval k podcastu Kontroverzní. Prostě to bylo něco jediný spojený jako s Tadeášem, co jsem našel, kde nám vlastně týpek sdělil, já mu budu říkat týpek, pardon, že Tadeáš něco bere. It's time for spill the tea. Foro, jdeme spillovat teďka čaj, jo? Všichni, co jste tady, určitě znáte podcast Kontroverzní, kde je Denisa a kde je Tadeáš. Řeší se tam různý kontroverzní věci, jako například, že se natáčí nový film s influencery, kde hraje Anna Schulz, Krystal a Domča Lagia. Samozřejmě je strašně někdo pohoršen z toho, že se tenhle film natáčí, no hádejme proč, nebudu to říkat, všichni víme. Nevím. Ale that's not point. Point tohoto videa je jedna věc. Proč se v tom podcastu neřeší třeba chyby těch influencerů, který ten podcast točí? Třeba to, že Tadeáš bere. To nikdo neřeší. Kecitáte, kam to ten Danek jako fucking může vědět. Mám dost ověřených zdrojů, které mi tohle potvrdili nezávazně na sobě, aby se znali, a to se mně opravdu nelíbí, že někdo prostě spiluje věci a vymýšlí si sračky na druhý, ale neřeší svůj vlastní život, který je už dost na hraně. A to se nedělá. Takhle, týpek, co jsem si tak pročítal ty komentáře tenkrát, tak tam dostal jako celkem bídu za to, jako proč má potřebu to vytahovat, nebo jako cokoliv, nebo proč se jako k tomu vůbec vyjadřuje. Na druhou stranu, jako proč by nemohl, a opět, jakoby za mě, jako má pravdu, proč, když jako Tadeáš s Denisou prostě vytahujou na ostatní špínu, tady to tamhleto, mají potřebu furt jako někoho si brát do huby, proč týpek by prostě nemohl natočit něco o těch dvou, proč by nemohl jako vytáhnout něco, co dělá jako Tadeáš, když je jako Tadeáš tak hrozně real na internetu, kamo, on se ke všemu jako přizná, ale chápem pointu, ale není to pointa tohle z toho videa. Tadeáš si prostě myslí, jaká je ikona. Není. A už pod tímhle videem, kde se týpek teda, kde nám spilnul nějaký ten čajík, bylo napsáno. Ty Tadeáše budeš furt řešit jen kvůli tomu, že ti jednou řekl, že máš na obočí, pane bože. Jinak, obočí bože. Ten komentář je psán někdy začátkem prosince, tudíž se to táhne už díl jak měsíc. Já se všem přicházím hrozně pozdě. Tudíž si myslím, že nějak celá tahle ta kauza, proč se vůbec jakoby týpek asi jako vyjadřuje vůbec jako nějak k Tadeášovi, je, že mu někdy jako zhanil obočí. Takže jsme se vlastně díky tomhle z tomu videu dozvěděli, že Tadeáš teda očividně něco bere a že týpek asi tyhle z ty... Kam on podle mě jako nejede hroty, podle mě se prostě jako k tomu vyjadřuje, i kdyby mu jako to obočí asi jako nepomluvil, nebo nevím, co mu s tím obočím jako udělal, ale že by se týpek jako k tomu asi vyjadřoval i tak. Všichni mu tam psali, co mu je jako teda vlastně potom, že Tadeáš něco bere. Kam co je Tadeášovi potom, co dělá jako ostatní, že to řeší jako v tom podcastu. To se dá napsat jako úplně na všechno. I mě můžete napsat jako co mi je po tady tyhle ty aferce, ale to je můj content. Já z toho mám content. Já potřebuji kauzy. Vraťme se ale zpátky k týpečkovi a dovolte mi poznámku nebo dvě. Nevím, za jakým důvodem si týpek obarvil hlavu, ale jestli to chtěl, tak ať to udělá. Ale přiřazovat ho jako hnedka k tomu, že si obarvil tu hlavu, aby prostě jako vypadal stejně jak Tadeáš. Já nevím. Mně prostě jako Tadeáš nepřijde taková ikona na to, aby jako chtěli všichni vypadat jak on. A za druhý, to má jako Tadeáš tu hlavu jako nějakým způsobem jako patentovanou. Já chápu, že je asi jako takhle nejznámější člověk, co má nějakým způsobem takhle udělanou tu blondětou ofinku, ale když se jako na blond obarvím já a budu to nějak jako nosit ty vlasy do čela, aniž bych chtěl, protože někdy se mi prostě ty vlasy upravovat nechcou, tak mě taky jako budete přiřazovat jako k Tadeášovi.
Doufám, že ne. Týpek se teda nabarvil na blond, převzal na sebe podobu Tadeáše, ať chtěl nebo ne, a vlastně vesměs od té doby jsou pořád rozjetý nějaký hroty. Tadeáš se k tomu vyjadřoval, jak jinak než zase jako nadávkama, a ten člověk to asi jinak neumí. Přirovnával se tam prostě k nějaký queen jako z pařížský a podobně, což jako... Proč? To, že si skoupil kabelku na pařížský, jako z tebe dělá hnedka nějakou jako pařížskou queen, nebo... Já v pařížský parkuju třeba auto. Jsem taky nějaká queen z pařížské. Dneska máme tady dalšího klona, který mě zároveň nemá rád, ale zároveň se furt snaží vypadat do p***a jak já, ale vůbec jim to nejde, protože vypadají volají nějaký ghetto buzici. Protože prostě nebudeš na mojem levelu, podívej se na mě, já jsem prostě queen z pařížské a ty jsi nějaký šupí, protože si tam vole musí žužlat vole nějaký budětkový, ať má vůbec iPhone. Podívej se na sebe, ty osudo, a budeš mluvit vole, že ty jsi iPhone a já Nokia vole. Uvědom si své místo. Hej, já mu asi pošlu nějaký fialový šampon, vole, nebo já nevím. Nebo nějakou, já mu pošlu nějaké rady, jak se oblíkat, vypadá, vole, jak ghetto holka z Ostravy, vlastně se 15, vole. Hej, a tenhle člověk, kde bere to sebevědomí? Já mu dám takový reality check, se postr... normálně, že bračisku jedno. Nikdy nebudeš na mém levelu, kamo, jaký ty máš level prostě. Kdo jak oproti tobě má jaký level? Nemá žádný level. No, i kdyby tam teda žužlal Pele nějakýmu dětkovi, aby měl iPhone. Why not? Jestli to prostě jako typkovi nevadí, jestli mu nevadí, je jako... ať si každý dělá, co chce, proč máš prostě potřebu to jako předhazovat, nebo proč máš jako ze sebe potřebu jako se nějak povyšovat a podobně. Takže si má uvědomit svoje místo. Já nevím, jako co je ten level, nebo co je to místo podle tebe. A kde reálně bereš prostě jako ještě sebevědomí ty? Z čeho? Kam reálně si vyhrál ten Lighthouse? That's it. Mně se líbí, jak tady i ze Sugar Denny jsou prostě hrozně jako body positivity a jako opovažte se mít jako narážku na jejich vzhled a pak tady až prostě jako nahraje tohle sto, jo. To je směšný. Tady se teda nějakým tímhle tím úplně nesmyslným proslovem vyjádřil jako k týpečkovi a týpek na něho pak natočil pár jako takových útočných videí, které jsou vlastně jako trapný. A všichni si na rovinu řekněme, že tady až by bez Lighthouse byl totální flop. Who cares about Tadeáš, vole, před Lighthousem? Ještě k tomu si bez tak na ty si jeho storička o mě musel, vole, napsat scénář, aby to zvládl. So, teďka mi tady zmiňuje nějaký Kristián Kubeš, juj, zřejmě asi další jeho poddaný, který mu je tak 14 let, zdravíčko, aspoň nějaký fejmik ti udělám. Takže tak, každopádně, všichni, co mě milujete a já miluju vás, tak označujte Tadeáša. Ať jdeme do toho kleše, protože já bych mu ukázala za tě toho loket, já mu ty plastiky udělám zadarmo. Bye bye! Yeah, nevím, co k tomu říct. U toho videa se nachází popisek, tohle přesně si teď říká královna, hashtag Tadeáš Kuběnka. Asi, já nevím, podle mě jsi jako Tadeášovi ukradený. Já jsem si říkal, že nebudu ani na jedné straně, ale jako čím víc to prostě jako se do toho dostávám, tak ten týpek rozjíždí jako zbytečný hovna prostě. Pak týpek teda ještě spilnul čaj, který je zase opět o ničem. It's time for spill the tea with my yellow hairs. A Tadeáš je sedmý fialový šampon, už to potřebuji. Tak jinak, spousta z vás to nejspíš pořád jako nechápe a přijde mi, že jako vůbec nechápe. Mně přijde strašně divné, že všichni se tady až zastáváte, kámo. Jakoby moji přátelé a všichni jako víjou o co go a chápou tuhle kauzu, ale jde o ten princip. Vy sledujete, nebo vy, spousta lidí na internetu sleduje Tadeáše, který má být příkladem pro dnešní generaci. Tadeáše, co děláš? A jde o ten princip, že člověk, který se prezentuje na internetu, tak by měl být příkladem. A ne fetkou, a ne člověkem, co podporuje lidi v alkoholu a prostě, girl, stop it. Já prostě, když se chceš chovat jako královna, tak se jako královna začni chovat. Jinak seš totální flop scény. Nezlobte se na mě, ale člověk na internetu má jít příkladem. Influencer má vliv. Jakoby, halo? Yeah, influencer má vliv, ale... Já prostě jakoby nevím, co si z toho videa moc vzít, protože ať si tady až je královna nebo ne, to jako si posuďte sami. Na druhou stranu, kámo, ty seš jakoby taky influencer, moc tímhle s tím jakoby příkladem nejdeš, to, že tví kamarádi jakoby víjou, o co go, tak ostatní ne, asi, já taky ne. Influencer má vliv, ano,
tím pádem jakoby, že taky se úplně jako nechoval tak, že bys jako svým chováním měl někoho ovlivňovat. A myslím si, že každý prostě jako nemá úplně přizpůsobený ty sociální sítě jako tomu, aby někoho ovlivňoval. Já taky jako na svůj Instagram a podobně nedávám jako věci, kterým bych chtěl jako ovlivňovat lidi. Jako ano, někdy tam taky přidám věc, jako že tohle si kupte, to je prostě skvělý. Ale taky tam prostě vlastně se jako přidávám hovna, vole, a ne hovna, sledujte mě tam. Dávám tam velice zajímavé věci z mého osobního života. Prostě lidi se na sociálních sítích sledují, protože mají třeba nějaký zajímavý život, protože někoho baví, jaký jako oni mají životní styl, jak se chovají podobně, někoho někdo sleduje prostě jenom kvůli kontroverzi, někdo, protože je hezký a podobně. Jestli tam dá prostě video z party, kde jako chlastá, tak ať si to tam dá, jestli na ty party chlastal, tak ať si to tam dá, pokud tam jako neříká. A i kdyby tam říkal, jako, prostě na někoho může Tadeášovo chování působit úplně jako totální slej, někdo si prostě o něm řekne, že je úplně totální a přesně od toho je to tlačítko sledovat, prostě pokud ho chceš sledovat, tak ho sleduj, pokud ho nechceš sledovat, tak ho nesleduj, that's it. Týpek pak vydal ještě jedno Spill the Tea, ve kterým vlastně nic jako nespilnul. To video jsem si já debil bohužel ale neuložil, takže vám ho tady nemůžu ukázat. Vlastně z vám můžu říct, že to video bylo zase úplně jako opět totálně ohovně. Týpek tam řešil to, že oni se k němu zase nějak vyjadřovali v podcastu kontroverzní a týpek byl ublížený, že Denisa vyslovila jeho příjmení špatně. Argumentoval to tam tím, že Denisa nemá ani jako střední školu, což jak to spolu souvisí, jako jestli jako schválně zkomolila tvoje příjmení. Ať už schválně nebo ne, to je úplně jedno. Pak, že se tady až Denisou neumíjou vyjadřovat na úrovni, což víme jako všichni taky. To pro nás není nic novýho. A pak tam se ještě něco řešilo jako s tím iPhonem, za jakou cenu ho ten týpek má nebo nemá. I kdyby si ho měl jako vykouřit nějakým stylem, tak jako co vám je na jednu stranu potom? Jestli to týpkovi za, tu, jako za ten iPhone stálo, tak why not? Jeho týpek mi úplně tak starý nepřijde, jak ho tam tady až popisuje, že nějaký dědek a tady tohle z toho, ať si každý chodí s kým chce. A vlastně to je celá tahle kauzička. Absolutně nevím, jestli to bude nějakým stylem ještě pokračovat, když týpkovi smazali TikTok. Momentálně se v tuhle dobu k ničemu nevyjádřil, neměl nic na Instagramu, nevyšlo nic na YouTubeku, nikde nic. Takže si myslím, že tahle kauzička už nějak tak asi jako skončila. Doufám. Kdyby pokračovala, tak se to ode mě dozvíte. Tohle to by bylo všechno z tohle z toho videa. Můžete mi napsat nějaký pohled váš dolů do komentářů. Nezapomeňte se kouknout na další moje reakce. Hodím vám tady někam nahoru do rohu takovou tu odkazovou kartičku. A já se budu těšit do dalšího videa. Bye bye.